Dobrý den, vítejte u 1. listopadového magazínu Českokrumlovské televize. To, že pomalu usíná příroda, neznamená, že usíná i kulturně společenský život. My vás opět pozveme do dějišť několika zajímavých událostí. Už za malý okamžik budou následovat krátké zprávy z regionu. A tak zůstaňte s námi a nepřepínejte, jsme přece vaše domácí televize. Zlatá šupina, to je ocenění, které letos již po sedmé udělala jeho česká hejtmanka Ivana Stráská osobnostem, které se mimořádnými činy, celoživotní prací nebo jiným významným způsobem zasloužily o rozvoj a dobré jméno jeho českého kraje. Jedna z 9 cen letos putovala i na Českokrumlovsko. Jejím držitelem je kronikář obce Černá v Pošumaví František Záhora. Tento znalec regionální historie v minulosti spolupracoval také s Českokrumlovskou televizí na realizaci seriálu Rok na šumavské farmě. V Českém Krumlově právě začalo hlasování pro jednotlivé projekty, které navrhli sami obyvatelé do 3. ročníku participativního rozpočtu. Oproti předchozím letům byl princip hlasování zjednodušen. Aplikaci pro hlasování najdete na webové adrese, kterou právě vidíte na obrazovce. Hlasovat můžete až do 15. listopadu. Českokrumlovská nemocnice podpoří mezinárodní humanitární organizaci Lékaři bez hranic. Poskytne zdravotnickému personálu, který bude mít o účast v misích zájem, pracovní volno v rozsahu 3 měsíců v průběhu 1 kalendářního roku. Na pomocné misi v Súdánu, který se potýká z následky války, je v současnosti lékař z českokrumlovské chirurgie dr. Filip Krigel. V Českokrumlovské synagoze byla zahájena výstava fotografií Jana Dobrovského, která vás zavede do atmosféry filmu Nabarvené ptáče. Jak sám autor říká, nejsou to fotografie o natáčení filmu, ale o náladě filmu. S Janem Dobrovským, mnohorozměrnou osobností, která stojí například i za projektem Postbellum Paměť národa, se můžete setkat v aktuálním magazínu Českokrumlovské televize. Rozhovor se dotýká nejen filmu Nabarvené ptáče, ale i různých ožehavých témat naší současnosti. Český Krumlov navštívil Karel Schwarzenberg. Stalo se tak v rámci oslav 300. výročí příchodu knížat ze Schwarzenbergu na Krumlov. Jakou roli hrála v oslavách granátnická garda a co řekl kníže o novém českokrumlovském pivu, to se dozvíte v reportáži, která je součástí 1. listopadového magazínu. I když bývá Český Krumlov hlavně synonymem renesance, prošla jeho uličkami a zámkem i jiná slavná údobí. Jedno z nich nedávno připomněla obnovená granátnická garda, jejíž existence je spojena s rodem Schwarzenbergů. Více v následující reportáži. Poslední říjnový víkend roku 2019 se nesl v Českém Krumlově v duchu Schwarzenbergů. Zdejší obnovená granátnická garda monumentálně oslavila 300. výročí příchodu knížat tohoto rodu na Český Krumlov. Připomněla též osudy posledního z nich, 15. krumlovského vévody Adolfa Schwarzenberga, známého svými protinacistickými postoji a slavným zákazem vstupu pro Adolfa Hitlera na českokrumlovský zámek. Po dopoledních bohoslužbách a oficiálním přijetí granátníků a oficiálních hostí na českokrumlovské radnici následoval průvod městem, jehož hlavní součástí byl dechový orchestr Českokrumlovské základní umělecké školy. Průvod směřoval na 2. nádvoří Českokrumlovského zámku, kde granátníci slavnostně vyvěsili prapory. Thank you.
Zácným hostem krumlovských oslav se stal příslušník české větve rodu Schwarzenbergů Karel Schwarzenberg, který je v zemích, kde nebylo zrušeno dědičné užívání šlechtických titulů, uváděn mimo jiné i jako kníže ze Schwarzenbergu a vévoda krumlovský. A než začneme, než budete zaujat jinými věcmi, mám pro vás speciální dárek. V této nenápadné, malé flešce je historické filmy rodu Schwarzenbergů a zámku Český Krumlov, které nám našel pan Čáslavský ve filmovém archivu. Promítejte si to po večerech a pokud tam někoho poznáte, dejte nám vidět. Děkuji. No, těžko, takže to generace přede mnou. To je ten hon, myslím. Správně. Ale jo. Právě to jsou lidi předešlé a předpředešlé generace. Budete sledovat a budete se těšit z toho. Děkuji. Praporečníku, prapor vstyč! Odstoupit! Pozor! Já si pamatuju, když jsem tady byl poprvé někdy před 30-50 let. Tak všechno bylo všedé, opuštěné. A dneska Krumlov žije. Až někdy příliš turisté. A jak se všechno tady opravilo. A že to město žije. A všude se podnik. To je velká radost. A že Garda taky zase povstala z mrtvých. Je velká radost. Pan kníže Schwarzenberg přijel na návštěvu přejitosti 300 let. Vlastně příchodu Schwarzenbergů do Krumlova. No a co slavnostnějšího může být, než zrovna tato událost. Takže jsme ho přijali na radnici a jeho vyprávění o historii Schwarzenbergů v tomhle městě bylo úžasně zajímavý, nádherný. Myslím si, že zrovna tady na zámeckém nádvoří ho dojala nejvíc ta chvilka se Schwarzenbergskou gardou a teď ta poslední skladba byla vlastně jeho osobní fanfára. A bylo vidět, že má slzy v očích, takže si myslím, že ho to fakt potěšilo. Méně oficiální a o to příjemnější povinnost čekala Karla Schwarzenberga v Pivovarské zahradě. Pomáhal oficiálně uvést do života nové krumlovské pivo. Učinil tak způsobem vpravdě originálním a lidským. Thank you.
příležitosti 300 let vstupu knížecího švancimberského rodu do Českého Krumlova jsme připravili ke křtu a k požehnání výroční světlý nefiltrovaný ležák, vařený poctivou technologií ze žateckých melů a českých sladů, tak jak se historicky pivo v Českém Krumlově vždycky vařilo. Je to poctivé pivo, to už taky není všude. A není v tom chemie, je to prostě poctivé vařený pivo. A za to vám děkuji, paní Státková. To je zážitek, který člověk nezapomene. Je starý bochmelka jako já. Tak děkuji mnohokrát. Ještě na starou píseň. Pivo píti, vlastní žíti, česta králešu, šepříti. Komu se to nelíbí, ať dá prdé políbí. A dej Bůh štěstí vám všem. Kdo to nechce měřit, je kopného rozšiště. Dnešní pořad by se bez nadsázky mohl jmenovat O čem se běhá. Mými hosty jsou Martin Hák, místostarosta Českého Krumlova, a Tomáš Zund, šéf organizace IKOS. Chlapi, vítejte ve studiu, ahoj. Když budeme hovořit o krumlovské jedenáctce, což je dnešní téma, nejde úplně primárně o pivo. Což možná, že se některým z našich diváků rozsvítili očička a teď malinko pohasnou, ale ti sportovnější pochopí. A já myslím, že ideální bude, když, Martine, představíš věc, která možná už není úplně lidem neznámá, protože se jedná sice o první ročník, ale loni už se běžela, když jste to takzvaně zkoušeli a šlo o nultý ročník, ale to se poběží zase. Co je to krumlovská jedenáctka? Tak krumlovská jedenáctka je samozřejmě vyhlášený krumlovský pivo, který všichni máme rádi. Já jsem teď byl na dovolené v zahraničí a vezl jsem několik těchto exemplářů a rozdával jsem je s velkou radostí sousedům, kamarádům, a vždycky jsem sklidil velký chutnalo. Úspěch, všem to chutnalo, takže tímto bych chtěl pozdravit místní pivovarníky. Já doufám, že to nebude bráno jako reklama, ale máš pravdu, je to fakt, že po těch letech zase to pivo stojí za to. Ano. Krumlovská jedenáctka samozřejmě je i označení pro náš běh, který vstupuje letos do prvního ostrého ročníku. Po loňském nultém zahřívacím opravdu bylo zahřívací kolo, protože bylo tenkrát přes 20, asi 2 stupňů, ačkoliv bylo na svatého Martina, letos plánujeme stejné počasí, tak... Vrátí se speciálně pro toho desátého se vrátí popí léto. Já jsem o tom přesvědčený. Takže Krumlovská jedenáctka je charitativní dneska běh, který se běží v neděli 10. listopadu, a protože tam je 11, tak je to 11 kilometrů. Tomáši, jak souvisí IKOS a Krumlovská jedenáctka? Poměrně velmi. My jsme asi před 3-4 lety byli osloveni kolegy z jiných organizací, kteří běhali a říkali, že budou rádi běhat pro ICOS. Takže jsme začali maličko trénovat, běhat i v ICOSu, a aby jsme v tom nenechali samotné, a absolvovali jsme několik běžeckých závodů typu ranček, půlmaratonu v Českých Budějovicích, ale tam oni tam běhají Keňani a oni nám vždycky trošičku utekli, a jedním z těch běžců byl tady Martin, ale byla tam spousta krumlováků, a říkali jsme si, proč běhat někde kilometry za Keňanama, někde na asfaltu v Budějovicích, když tady máme krásnou přírodu, spousta z nás jsou krumlováci, takže jsme si řekli, založíme běh K11 tady v Krumlově, a my rádi běháme pro něco samozřejmě, takže s tím, že tam bude dobročinný charitativní rozměr, ale zejména chceme si dát Martinskou husu a předtím se malinko samozřejmě zaběhat, aby nám vyhládlo.
No, musím říct, že pro mě jako ne úplně teda zuřivého sportovce je představa, že abych, pardon, dámy prominou, u televizí se mohl sežrat husu, musím uběhnout 11 kilometrů, je docela děsuplná představa, ale chápu, že pokud to někdo zvládá zdravotně a je na to disponován, tak je to úžasný. To se dá zvládat, 11 kilometrů stačí lehce trénovat, ale proto je tam i štafetový běh, kdy tak ve dvojicích stačí uběhnout 5,5 kilometru. Ale zejména je tam novinka, rodinný běh na 1 kilometr, takže v podstatě... Jako celá rodina běží kilometr? Je tam prostory pro vás, no. No. Já mám velkou rodinu, tak kdybychom si to ten kilák rozdělili, tak to bych mohl dát. Já mám 4 děti, tak to by mohlo fungovat, a když tak mě donesou. Já se teda samozřejmě zeptám, protože chceme na to pozvat naše diváky a chceme na to pozvat lidi z Krumlova. Je to fakt jako reálný, aby člověk třeba mého věku a mé chatrné konstituce to uběhnul? Asi bez tréninku 11 kilometrů není úplně dobrý nápad. V podstatě... Já poběžím z tohoto důvodu pouze štafetu. Ano, je jo, lepší takhle. Možná neběžet to... 11 kilometrů, jestliže člověk neběhá úplně, ale 11 kilometrů se nechá uběhnout. A štafeta nemáte, se dá v nejhorším dojít. Jestliže nemáte ambici zvítězit. To. Buďme realisté, ale a v Krumlově nejsou žádní Keňané. Snad ne. Já bych protestoval, já jsem loni taky běžel bez tréninku a dá se to. Je to no, Martine, já myslím, že když nás tři tady jako porovnáme, i když ta kamera zesiluje, tak pořád z toho vyjdeš nejlíp. Jako, jo. Navíc to jsi profláklý sportovec. Není to po asfaltu, to je třeba zdůraznit. Je to 90% v loukách nebo po loukách a v lesích. Je to opravdu mimořádně krásný akorát profil. Tak ta... Ten terénní profil kolem Krumlova není úplně rovinka. Jako. Nejsou to Budějovice, zase si řekneme. To ne, nicméně z Husou je počítáno tak, aby i ti běžci, kteří nepoběží úplně nejsvižněji, aby se dočkali. Ještě, že doběhnou, ještě nebude Husa snězena. Ten, kdo vyběhne křižák, tak pak už to nějak dojde. Pak už to jde. Pak už se to dá. Čili na začátku je ten trhák nahoru a potom... Tak. Kdo přežije, tak už to dojde. Vy jste to samozřejmě pojednali jako hezký rodinný happening, to znamená, není to o tom, že tam přiběhnou namakaní borci v těch obtažených oblečkách. Taky, ale taky. Ale primárně tam může přijít normální chlap s rodinkou nebo máma s rodinkou a užijí si tam i zábavu, kromě toho běhání, je to tak? Já bych ještě zdůraznil, že ten rodinný běh je pouze 1 kilometr, je to v principu profil kolem rybníka nebo někam do těch nových domovů. Takže to je opravdu pro všechny a pro ty, kteří už ani ten kilometr neběží, tak se mohou projet na koni, budeme tam mít samozřejmě břeh svatého Martina, bude tam bílý kůň, poník, budeme tam mít připravený aquazorbing, bude ještě funkční trampolína, budeme mít připravenou sledgeline, to je v překladu dlouhá páska, nestabilní. Ano. Budou chůdy pro děti. Takže bude důvod se hýbat. A jak jste říkali, že bude koupání zdarma? A koupání zdarma. Koupání v rybníku je zdarma, zcela zdarma. Loni proběhlo, navíc to máme i v podmínkách běhu, kdo se vykoupe, tak samozřejmě mu na to časomíra myslí a bude mu odečten výsledný čas v nemalé míře, takže pro všechny závodníky je velmi zajímavé se i vykoupat na konci. No já kdybych běžel těch 11 kilometrů a doběh to, tak vpadnu do toho rybníka, zasyčí to a nebude mi ani zima, protože to si vůbec neumí. Ještě se vrátím. My jsme minulý rok se koupali, tuším, že polovina z nás, ale to velice fakt osvěžující. Já si vás čím dál tím víc začínám bát. Ten běh na kilometr je, že se přihlásí rodina a každý z té rodiny uběhne kilometr jako, a je to štafeta, jo? Ne, běží společně ten kilometr. Jo, takhle. Mohou běžet děti samotné. Děti vedou své rodiče. To je hezký, to je hezký. Tak to si myslím, že tam si opravdu najde. Čili buď to 11 kilometrů, nebo štafeta na půl, to znamená 5,5, 2 lidi, anebo rodinka může běžet kilák, čili všichni si tam najdou kousek svého. A nebo to, co nás čeká, tak odhadujeme za 5 let, že by se mohl narodit vlastně ten finální cíl, a to bude luční maraton, kde bychom chtěli opravdu běžet regulární maraton 42 km a nějaké drobné, ale to je ještě nějaká dlouhodobější vize. Ale tím, že by byl luční, tím, že by měl ten úžasný profil tady našich luk a strání, tak si myslíme, že bude velmi atraktivní a vyhledávaný. Takže my to myslíme naprosto vážně. Letos tím, že máme teda 3 běhy, tak už i deklarujeme vývoj oproti loňskému roku a i první online rezervace, které se velmi úspěšně plní, ukazují, že o běh je zájem a myslím si, že bude vyprodáno. Já myslím, že úplně nejdůležitější informace tady z téhle akce je, že se jedná o takovou jako
záležitost pro lidi, aby se potkali, aby se sešli. Teď už je to takový to období, že si všichni zalezem do těch obýváků k těm televizím, což je teda dobře samozřejmě, ale přestáváme se potkávat a tohle je přesně ta aktivita, kdyby se ti lidi mohli sejít, užít si to, je to spíš zábava, není to samozřejmě úplně primárně určeno na vítězství. Martin, ještě možná prosím tě doplňme, jakým způsobem je možno se přihlásit, co je proto potřeba udělat a tak dále, abychom to lidem nabídli, ať se, protože ještě předpokládám možnost se přihlašovat. To bych možná předal štafetu pomyslnou Tomášovi a ještě by nemělo úplně nezaznít vlastně, proč to všechno děláme a kam ty výsledné peníze to je na Tomáše. Vlastně půjdou a kam budou putovat a to si myslím, že bude pro všechny posluchače a běžce celkem motivující. Jak již bylo zmíněno, jedná se o dobročinnou akci. Ta podpora je směřována k osobní asistenci, což je služba ICOSu. Na to jsme přišli tak, že ona oslavila osobní asistence 10 let v době, kdy jsme začali plánovat K11. Osobní asistence pomáhá asi 40 dětí se zdravotním postižením a seniorům zůstávat v domácím prostředí a žít co nejběžnějším způsobem života přes svá omezení. Takže nákupem trička, darem při online registraci se dá podpořit osobní asistence. Co se týče registrací, na hlavní běh, na ten 11-kilometrový, včetně štafety, je nutná online registrace a ta končí v neděli 3. listopadu. S tím, že v tuto chvíli ještě volných kolem 20 registrací. Na rodinný běh my upřednostňujeme a prosíme taky o online registraci, s tím, že při online registraci do neděle je tam sleva 50 korun, je celková cena za běh na účastníka, ale u rodinného běhu je možné přijít až na místo 10.11. V 10 hodin začíná běh, kdo přijde čtvrt hodinky předtím, tak se může zúčastnit samozřejmě. Tak, pod námi teď zrovna běžely titulky s webovými stránkami www.krumlovska11.cz, kde teda všechno mohou diváci najít. Ještě možná můžeme zmínit ceny, kolik ta registrace stojí a jak je to rodina nebo jednotlivec. Individuální běh na těch 11 kilometrů stojí cirka 290 korun. Štafeta je o něco levnější, 220 korun na účastníka. Běžci nad 60 let, kterých minulý rok bylo několik, mají výraznou slevu. A jak už jsem říkal, rodinný běh je za 50 korun při online registraci. Na místě bude o malinko dražší. Za člena rodiny je 50. Za člena rodiny, přesně tak. Pouze za děcko se platí, za dospělého nikoliv. Já musím říct, že pokud vám tak vyjde počasí, jako to bylo v loňském roce, to vyjde, tak možná dojde k přejmenování toho jevu klimatického, že se to bude jim říkat martinské babí léto. Já bych si to teda velmi přál. A zatímco všude jinde na bílého Martina padá sníh a Martin přijíždí na bílém koni, tak tady jste se loni koupali v rybnice a svítilo sluníčko. Tak já budu samozřejmě všem účastníkům a vám jako organizátorům přát, aby to počasí bylo co nejlepší, protože samozřejmě lépe se běhá v hezkém počasí s modrým nebem, než když do toho prší či padá sníh. Nevylučuju, že jste mě trošku infikovali a že se pokusím doma vzbudit zájem a že bychom si to třeba zaběhli s rodinkou, při nejmenším by to mohlo být zajímavé a pro diváky by bylo zcela jistě zábavné vidět moji odulou s červenou tvář po doběhu celého kilometru. Ale je to samozřejmě výzva a myslím si, že to může být výzva pro kohokoliv, kdo by rád strávil aktivně s rodinou a se svými spoluobčany jedno hezké odpoledne. Pánové, děkuji za návštěvu ve studiu a všechny, milí diváci, všechny vás zvu na Krumlovskou 11, na úžasnou akci, která už má svůj druhý ročník, byť je to první ostrý. Díky za návštěvu, ahoj. Sportu zdar. Taky děkujeme, ahoj. Komat, již 25 let, kompletní služby pro vaše auto. Stanice technické kontroly a měření emisí.
prodej a servis přívězných vozíků. Autoservis a pneuservis vybavený nejmodernějšími technologiemi. Komat, již 25 let, kompletní služby pro vaše auto. CD Paliva. Teplo vašeho domova. Každý všední den a v sobotu dopoledne vám dovezeme hnědé a černé uhlí, brikety, koks, ale také palivové dříví nebo ekobrikety. Najdete nás v Kájově u vlakového nádraží. CD Paliva, teplo vašeho domova. V českém heršlágu se slavilo. Lidé z Čech a Rakouska si společně připomněli, že taková setkání nebývala vždy možná. Český heršlák býval a dodnes tak trochu i je místem vzdáleným schonu světa. Přesto ani jej neminula slavná historie naší vlasti. Právě zde totiž v pátek 20. prosince roku 1918 udělal první krok na půdě nově vytvořené Československé republiky Tomáš Garrigue Masaryk, když se vlakem vracel z exilu. To, že před několika dny český heršlák ožil velkou slavností a setkáním lidí z české a rakouské strany, mělo ale docela jiný dějinný podtext. Obec Horní Dvořiště a městy z Reinbach uspořádali toto párty na počest 30. výročí pádu železné opony. Přímo v českém heršláku u toho tehdy sice nebyl nikdo slavný, ale skutečnost, že i toto místo přestalo být výspou na konci zadrátovaného světa, má dodnes váhu pro celou naší společnost. Co má Český Krumlov společného s Malajzií? My už to víme. Jsou to třeba jen obyčejné lidské vazby a společné zážitky v rámci výměnných studijních pobytů. Ve tvářích za námi, které vidím, vidím exotiku, ale rozhodně to nejsou japonští turisté. Kdo to je? Jsou to studenti z Malajzie a konkrétně se jedná o Cyberjaya v Kuala Lumpur. Projekt, o kterém budeme hovořit, je výměnný pobyt studentů malajských a jihočeských. Jak to funguje? No, já bych to ještě možná trošičku poopravila. Jedná se v současné době pouze o motivační pobyt studentů z Malajzie tady na Jihočeské univerzitě. A vzhledem k tomu, že jsme se psali domluvili jsme se na spolupráci, tak bychom rádi, aby následovala podobná akce českých studentů u nás v Malajzii. Vy říkáte u nás v Malajzii. Já jsem se tam provdala a je to můj druhý domov, takže říkám u nás v Malajzii. Zeptám se, co to znamená motivační pobyt? Studenti vlastně přicházejí do styku s Českou univerzitou, vidí, jak to tady funguje a případně se mohou rozhodnout studovat nebo pokračovat ve svém studiu tady na České univerzitě. Jaké jste měli ohlasy? Vím, že jste dneska prošli zámek v Českém Krumlově, teď jste byli v Seidlovi. Já myslím, že by bylo nejlepší zeptat se studentů. Tak to zkusíme. OK, guys, how did you like so far? Everything about My tady máme i reprezentanty školy, tak já vás poprosím, abyste nám je představila. Ano, jedná se o paní děkanku Ong Sui Lin z Fakulty aplikované komunikace a paní lektorku Suhanu, která vyučuje obor strategické komunikace. A já vás poprosím, abyste nám přetlumočila, jak se jim tady líbilo a co se jim líbilo nejvíc zatím. OK, so once again, how did you like it over here and what did you like the most so far? The culture and also the heritage, you know, is under the UNESCO protection, so it's very beautiful. Yes.
Takže vlastně veškeré to dědictví, to kulturní dědictví tady. And you also said the views, right? Yeah. A konkrétně tady v Krumlově veškeré ty výhledy na město. Do svého televizního světa jsem si dnes pozval velmi vzácného hosta a tím hostem je Vladimíra Konvalinko a já tě vítám u nás, ahoj, u nás ve studiu. Ahoj. My se budeme bavit ze začátku o Českém Krumlově, protože ty jsi rodačka z Českého Krumlova a mě by zajímalo, jaký byl tehdejší svět toho dětství v Českém Krumlově a co tě ovlivňovalo jak z rodiny, tak z toho prostředí tehdejšího města. No, já jsem se narodila v Českém Krumlově, ale ne v centru, na Špičáku, v tehdejší Fučíkovi ulici, dneska je to Masaryčka hned vedle školy, jak je ten velký činžák. A to byl vlastně můj dětský svět. Tady až za branami, jak se říká, jo, to předměstí toho Špičáku, to byl můj dětský svět. A protože můj otec měl vztah k historii, on učil jako učitel dějepis, tak u nás se dost i povídalo o vývoje toho města. Táta byl taky malíř, tak do plenéru chodil se štaflema a maloval ten Krumlov. Takže ten vztah vlastně k tomu městu se měla od útlého dětství zprostředkovaně přes rodiče. Kdy tě úplně pohltilo kouzlo té historie toho města? Jak jsi se třeba v tom orientovala, v té historii? No, kam moje paměť sahá, až do útlýho dětství, protože když jsme šli s našima do centra, tak táta mával rukama směrem k zámku, směrem ke kostelu, směrem k růži, směrem k Vltavě a povídal o historii. To, že jsi se v 60. letech rozhodla studovat umělecko-průmyslovou školu, tehdy v Uherském Hraždišti, jestli se nepletu, bylo to ovlivněno tou rodinou nebo i tou krásou výtvarnou toho prostředí, v kterém jsi žila? Hlavně rodinou. Můj otec, jak jsem řekla, byl malíř a měl vztah k historii, ale mám ještě starší sestru Janu, která je o 4 roky starší a ona studovala v Bechyni keramiku. A moje sestra Jana Pešková dneska, to je můj velký vzor do dneška, protože ona je kumštýř. No a jak začala studovat v té Bechyni, tak já jsem samozřejmě chtěla studovat taky keramiku. A sestra říká, víš co, ale nebudeme mít teda stejnou školu, tak běž na nějakou jinou školu, tak já jsem si vybrala Uherské Hradiště. Jsme u toho, co vlastně do dneška tvým oborem a tvojí prací, a to je keramika. A keramiku je spousta, jsou různí, a ty se vymykáš tím, že vlastně netvoříš žádné série, tvoříš originální kusy. Celá ta léta to dodržuješ, toto opravdu? Ano, já jsem nikdy nechtěla dělat suvenýry, a nějaký takový jako série, který stojí na poličce někde. Vždycky mě bavila ta tvorba a to jak interiérová, tak exteriérová, takže jsem do interiéru dělám věci, které tam patří, to znamená vázy, svícny, mísy, užitou keramiku taky a do exteriéru jsem dělávala za minulého režimu a ještě ze začátku po revoluci na štíty starých domů vázy, které jsou vidět jak v Krumlově, tak v Budějovicích, tak vlastně po celém okrese. Když vzpomeneš, říkala jsi samozřejmě, že dotváříš určité prostředí interiéru, exteriéru, na který ten interiér nebo exteriér si vyloženě pyšná, že tam je tvoje tvorba umístěna? Já jsem pyšná na to, když si to koupí lidi a když mi potom posílají fotografie ze svýho interiéru bytu nebo ze zahrady a já jsem ráda, že harmonizujem s těmi lidmi a že oni si to postaví prostě tam, kam bych si to dala i já, tak to je bezvadný. Jak by se dal charakterizovat ten styl tvojí práce? Je to klasika?
Já myslím, že je to volná tvorba, tak jak to cítím. Já vždycky to, co bych si dala já domů, tak dělám. To, co mě by se hodilo domů. A pak se najde člověk, který nějakým způsobem zarezonujeme a mají podobný výtvarný názor a ty si to koupí a dají si to domů a pošlou mi tu fotku. Tak to z tohohle mám radost. Když se po těch studiích se ti záhy povedlo získat dům na Latráně v Českém Krumlově a ten dům je svým způsobem legendární dodnes, protože dnes tam máš stále svoji dílnu a svoji prodejnu v podstatě nebo ateliér, který je volně přístupný lidem z ulice, můžu se tam přijít podívat. Zeptám se, ten dům se stal ještě v době reálného socialismu takým místem setkávání umělců. Jaká tam byla atmosféra v těch 70., 80. letech? No já jsem ten dům dostala, já jsem neměla žádný peníze po maturitě. Vdala jsem se v 71. roce a vlastně s manželem jsme se rozhodovali, jestli si požádat o byt někde v nějakém paneláku nebo něco někde stavět. No a potom vlastně díky tomu, že člověk měl vztah k tomu centru a nějakým způsobem jsem ho vždycky obdivovala, ten Krumlov, tak jsme zatoužili podobně v centru. A naštěstí můj otec teda ho koupil a naštěstí od Čecha, že to potom nebyla restituce. Takže v 71. se koupil dům, koupili ho moji rodiče, no ale byla to ruina, že jo? Takže se to 4 roky do toho investovalo. A teď mě zajímá ta umělecká atmosféra těch setkávání tam. Kdo třeba zajímavý tam byl v tom domě, nebo co se tam odehrávalo za diskuze, za debaty, o čem jste hovořili, co jste... No já ty 70. leta, protože dům mám teda od 71. roku a zajímavý bylo, že v tu dobu se sem stěhovalo poměrně dost lidí z Prahy, hlavně to byli lékaři a byli tak jako v mém věku. A my jsme se seznámili, takže my jsme měli vlastně, já jsem patřila ne mezi výtvarníky, mezi doktory v podstatě. jako byli to přátelé, ať to byl Vašek Pecha, ať to byli Dvořákovi, jedni Dvořákovi, druhý Dvořákovi, že jo, a tak dále. A my jsme se vlastně setkávali u nás a ty 70. leta byly temný, že jo, to byla doba temna, to bylo po vstupu vojsk, po konzolidaci, že jo, a vlastně na veřejnosti se nemohlo moc mluvit, protože to se nenosilo, že to nešlo, to by nás snadno někdo sebral. Já jsem dokonce měla i prohlídku, stébáci u nás byli v roce 79, ne, že by mi otočili barák vzhůru nohama, to ne, ale prostě dostali se do mých soukromých věcí, jo, tam prostě prohlídka, protože nás někdo udal. No a my jsme se vlastně tam setkávali, tam frčeli samizdaty a tam jsme mohli otevřeně mluvit mezi sebou, ale ty 70. leta to byla opravdu doba temna, takže venku těžko. Já o tomto tématu mluvím záměrně, protože je to jeden z důvodů také, proč natáčíme ten pořad v této době, v době, kterou já upřesním tím, že se blíží 17. listopad a to 30. po sametové revoluci. To znamená, my víme, že, nebo zaslechl jsem, že v tom domě právě se setkávali i lidé, kteří trošku už asi tušili, co se může dít. Ten dizent se tam taky protočil malinko. Jaké to bylo, když přišla ta doba toho 17. listopadu? A co se dělo v té době v Krumlově těsně předtím a těsně poté, jak byste dalo charakterizovat? No potom v těch 80. letech už to bylo trošku veselější, protože už jsme věděli o chartě, která mě se teda do ruky nedostala. Potom už o několika větách, které se mě taky do ruky nedostaly, ale už jsme věděli, že se v Praze něco děje a že se něco prostě snad uvolní, jo. Marek Boršány, který potom se mnou zakládal a s dalšími samozřejmě zakládal tady v Krumlově občanský fórum, tak ten už v roce 89 jezdil na ty demonstrace, kde je rozháněli dělem, že jo, to byly ty únorové, lednové, únorové demonstrace a to dění potom vyvrcholilo v tom listopadu. A takže od Marka jsem něco věděla a takže jsem věděla, že se něco děje, ale prostě člověk netušil, že to bylo, bude tímhletím způsobem přes ty studenty, že jo, a přes ten
masakr tam na ty národní třídě. A patřili jste mezi ty lidi, kteří vlastně už nějakou aktivitu hned poté vyvíjeli, ačkoliv nebylo vůbec jasné, zda se to ještě obrátí. To bylo asi celé riziko hned ty první dny. Ne? Já teď budu muset mluvit asi o sobě, jak já jsem to vnímala. Já jsem byla jedna z prvních v Krumlově, kdo se dověděl o té národní třídě, protože já jsem tam měla kamarádku, která se jmenuje Lída Vébrová, dneska se jmenuje Filipová a ona je Krumlovačka a ona na té národní třídě byla. A ona prostě jí se podařilo uprchnout, přijela do Krumlova ten večer, v pátek večer a šla k nám. Zajímavý, že nešla domů, ale k nám, protože jsme byli dobrý přátelé a ona nám vlastně to svědectví sdělila. Takže my jsme věděli o masakru vlastně jako jedni z mála, si myslím, v ten pátek už. No a takže jsme si říkali, že musíme něco udělat. A pak jsme se už dověděli, že teda na Václavském náměstí už se nějakým způsobem srocují lidi. Tak já a moje sestra jsme se rozhodli, že tam pojedeme. Jenže obě dvě jsme měli děti ve školním věku. Jsme si říkali, protože jsme nevěděli, co tam bude, jo, jestli budou střílet nebo tanky, nebo to člověk nevěděl. Tak jsme si hodili korunou, která tam pojede a která se případně postará o ty děti. a ten los padl na mě. Takže já jsem jela na ten Václavák. Jo, a to jsem napsal závěť, jistě taky. Fakt člověk nevěděl, do čeho jde vůbec. Jo? To všechno bylo zprostředkované, ve sdělovacích prostředcích se neříkalo vůbec nic, to bylo pod pokličkou. A já jsem jela teda na ten Václavák a tam jsem jela s Pavlem Malovaným, to byl krumlovský sochař, a upadl nám vejfuk a cestou. On les někde ve Škarpě u Votic a tam jako našel nějaký drát. Přimontoval ten vejfuk a já jsem byla hrozně nervózní, že to zmeškáme. To bylo, myslím, ve 4 hodiny na tom Václaváku. Stihli jsme to. Ten Václavák byl plnej v to pondělí. A prostě Havel už tam byl, že jo, v Melantrichu a už se hovořilo. A myslím, že to nebylo ani ozvučený tenkrát. A protože každý dobrý čin je po zásluze potresán, tak si se hned po revoluci stala jednou z prvních zastupitelek nového města. Vnímáš to tak, jako takový trest, nebo ne? No, trest. No, tak jako člověk, když řekne a u nás se potom, u nás se vlastně založilo občanský fórum, protože my jsme ve středu byli v Budějcích, tam byla velká demonstrace. Z té demonstrace ve středu jsme jeli k nám a říkali jsme, že musíme založit občanský fórum v Krumlově, tak jsme ho založili u nás v obejváku a ve čtvrtek jsme vyrazili na náměstí s transparentama. No a takže to už nás bylo teda dost, asi 8 nebo 10, já nevím. No a pak už, ale na tom náměstí bylo, já nevím, možná takových 5-6 lidí a potom se to začalo nabalovat, až nakonec do týdne bylo to náměstí úplně plný, jo. Opravdu z rohu do rohu. Člověk si dovede těžko představit, jak to vypadá, když se předávají vlády na té místní úrovni, to prostě jeden starosta předá klíč, jde domů a druhý odemkne a přijde, nebo jak to bylo? Já jsem u těch jednání nebyla. My jsme potom dostali jako v měšťáku nám poskytli takovou místnost, kde bylo vlastně to občanské fórum a já jsem tam vlastně byla celou dobu, asi 2 měsíce, od rána do večera, chodila jsem domů jenom spát a nabalovali se lidi, kteří byli schopnější politici než já, takže já jsem tam dělala takovou vlastně sílu, která koordinovala různý zprávy, předávali se letáky, které nám vozili studenti z Prahy, my jsme je množili na cyklostylu, jestli někdo si pamatuje, co byl cyklostyl. Já. Na kličku. A tam si zase lidi chodili pro informace, protože v televizi, v rádiu, v novinách se neříkalo nic, že jo? To bylo všechno jako v tabu. Takže ty studenti to rozváželi z Prahy na tyhle ty koordinační centra a tam jsem byla já, ale na těch jednáních vlastně na okrese ani ve městě já jsem nebyla přítomná, tam byli už jako schopnější, bych řekla, lidi. Jaká byla ta praxe té zastupitelky teda potom? No, já jsem, člověk musí říct to B taky, že jo, když už, tak... Já jsem teda vlastně kandidovala za občanské fórum, dostala jsem se
tam až jako vlastně náhradník, protože když odstoupil pan Hořejší, který mu vrátili v restituci nějaký pozemky, tak on vlastně odstoupil a já jsem podle těch bodů jsem vlastně tam se dostala až druhý rok. Takže já jsem v tom prvním zastupitelstvu byla 3 roky a potom v tom dalším 4 roky. Jaký to bylo? Pro mě to bylo peklo. Protože prodej pozemků, prodej domů, o tom jsem nevěděla vůbec nic. Jediné, co mě zajímalo, byla kultura a historie. Takže to bylo fakt peklo. Já jsem se snažila nedělat chyby a... A je dobře nakonec, že se k té kultuře a historii vrátila, protože tvoje stopa v kulturním světě Českého Krumlova je mnohem širší. Já bych třeba zmínil založení a zrod sboru Perchta, založení dalšího sboru dneska vlastně už. No a protože jsme asi měsíc před prosincem, tak musím zmínit i Živý Betlem. Tam asi před 2 lety zhruba to bylo velmi kulaté výročí. Jak to vzniklo tehdy, ten Živý Betlem? No to vzniklo vlastně tak, že na tom občanském fóru jsme trávili i ty Vánoce, že jo? A jeden den o Vánocích jsme si říkali, a půjdeme si na nádvoří zaspívat koledy s kytarou, tak jsme tam, myslím, na druhém nádvoří seděli na kašně a zpívali jsme koledy a tam jako vznikl takový nápad, že bychom si mohli udělat i betlém. Živej. A já jsem ten první betlém nedělala, to dělal Jirka Havlík s tehdejší Šárkou Uhlířovou, dneska Havlíkovou. Byla tam ta Lída Webrová, která prostě přinesla tu zprávu z té národní třídy. Byl tam Zdeněk Štěpánek, pyroman, ten tam hrál anděla. Prostě asi 6 lidí si stouplo na druhé nádvoří v nějakých kostýmech, který si sami našli, že jo, a udělali Živej betlem, ale to já jsem neorganizovala. Já jsem se přidala až ten další rok, až v roce 91. A dneska je to akce, na kterou chodí stovky lidí, hraje se 2x. Závěrem bych ti položil otázku, je Krumlov pro tebe dodnes inspirativní? Jaký je Krumlov dneska, jak ho cítíš ty a co bys mu přála? Špatné téma. Já bych musela strašně jako asi být negativní. Stručně, bolí to. Pokud hodně to bolí, hodně to bolí, to, co se tady děje. Hodně to bolí. V jakém směru, když jsme to nakousli, tak musíme aspoň těch komerce, špatný vkus, hluk, příliš mnoho, je přelidněný prostě. Ten Krumlov není stavěný na 2 miliony lidí. Že? To je malý provinční město, který má svoje kouzlo, ale není stavěný na takovejhle dav. Konec konců je to téma, o kterém teď žavě a neustále hovoříme a je to téma možná i pro jiné diskuze a besedy, protože to povídání s tebou bylo velice příjemné a nehrad bych ho končil tímto nepříjemným tématem. Děkuji ti za návštěvu u nás ve studiu, přeju ti hodně štěstí do dalšího díla a do další práce. Děkuji za pozvání.
28. října, takže na festivalu vína v Českém Krumlově je tradiční večer Česko-Slovensko. A tak jako každý rok v posledních 5 letech se setkává jedno vinařství z České republiky s vinařstvím ze Slovenské republiky. Letos je to takové setkání titánů, kdy se na jedné straně potkává teda víno Nitra a na české straně je to Znovín Znojmo. Takže opravdu velcí hráči, velké váhové kategorie a při tom všem skvělá vína. Na degustaci jsme byli svědky opravdu nevšedního zážitku, protože obě vinařství, které byly na večeru Československo, ukázaly své nejlepší vína. A například to Neuburg, který se málo kdy dá ochutnat, tak v takové kvalitě, co ho představilo Znovín Znojmo, byl úplně úžasný a všem ho můžu doporučit. Neuburg od Znovínu Znojmo 2018 je úplně excelentní. Chateau Modra je klasické velké vinařství ze Slovenska, a jejich Riesling Klínský byl taky jednou ze špičky, to je ochutnávky. A na závěr jsme ochutnali Tramín Červený od Znovínu, výběr z bobulí a jako sladké víno desertní jedno z nejlepších, které jsem ochutnal za posledních 5 let. Vyrovná se francouzským Saturnes úplně bez problémů. Krásná degustace, výborná oslava svátku Československa. Víte, co vás spojí, když řeknete Nabarvené ptáče, Post Bellum a Jan Dobrovský?
můj dnešní host. Jan Dobrovský, vítejte ve studiu. Dobrý den. Já jsem před naším setkáním dlouze přemýšlel, čím začít. Říkal jsem si, že až začnu kdekoliv, tak to vždycky nebude dost času na to, abychom ten rozhovor uchopili a vyčerpali všechno. Prozradím možná divákům, že naše první setkání bylo pro mě spojeno s velmi silným zážitkem a to bylo na place, jak se říká, při natáčení filmu Nabarvené ptáče v železniční stanici Polná, kde jsme spolu nastoupili do parního vlaku, který vezl vězně ve filmu. Já jsem vám tam vynadal. Vy jste mě tam překážel. Ne, a, my jsme se tam pak domluvili. To bylo jako příjemný potom, já se takhle kamarádím s lidma, že jim nejdřív vynadám. Tak se omlouvám. Ne. Já to všem vyprávím, ten neskutečně silný pocit, když jsme vlezli do toho dobytčáku, zadrátovanýho, okolo nás byli herci, komparzisté a kaskadéři v pruhovaných hadrech a přišel ten kluk, který hrál toho vojáka německého, zabouk za náma vlastně jakoby ty dveře. A pak jsme se s tím vlakem rozjeli, tak je to neskutečně silná věc. To byla teda výjimečná chvíle. Ono vůbec, natáčení Nabarveného ptáče, to byla výjimečná věc. Myslím tou atmosférou, ten příběh je trošku problematické a složité a každý ho může vidět jinak. Ale natáčení toho filmu podle toho příběhu vyvolávalo spoustu emocí. A stále vyvolává? No jasně, my jsme začínali na Ukrajině, kde jsme vlastně používali jako komparzisty místní obyvatele, který nebylo třeba převlíkat ani patinovat. Vlastně najednou zjistíte, že ta realita a fikce spolu úzce souvisí a že to je jenom takhle. A můžete se buď vrátit, anebo odvrátit. To je jenom takhle zlomek, lusknutí prstů. A ten vlak, o kterém vy mluvíte, já myslím, že neprozradím nic intimního, že Václav Marhol plakal. To byla tak sugestivní chvíle. Václavovi příbuzní z otcovy strany, stejně jako mý příbuzní z otcovy strany, takovým vlakem odjeli na smrt. A nám se to tam všechno vrátilo. A bylo jedno lhostejno, že tam stojí kamera a kameraman a nervozita natáčení a nervozita komparzu. Najednou vidíte, jak jednoduchý je udělat něco takový, jako zabouchnout vrata od vagónu. Já, ačkoliv v rodině tenhle zážitek nemám, tak jsem to prožíval úplně stejně a do dneška je to jedna z věcí, která mě motivuje, proč se k tomu filmu vracím, proč se vracím i k dalším věcem, o kterých tady bude řeč. A vlastně i důvod, proč jsme se tady dnes setkali, protože ono to mělo tu historii, že jsme se tam vlastně spolu dovezli autem a pak jsme to absolvovali, tu jízdu. A moje otázka zní, jak jste se vy vlastně dostal k tomu natáčení. Protože je dlužno říct našim divákům, kdyby vás náhodou někdo neznal, že vy nejste filmař. Jak slepej k houslím. Já mám rád Václava Marhoula jako Rafana. Mm-hmm. Jako někoho, kdo se zakousne do úkolu anebo do představy svojí a jde za ní jako bulldog. A on mě vyprávěl o tom svém projektu dávno a dávno. A protože mě ten příběh zaujal, příběh té knihy zaujal jako podobenství, tak jsem si říkal, že bych mu rád nějak pomohl a přemýšlel jsem o tom, jak já jsem mu mohl pomoct, jenom tak, že bych se pokusil najít nějaký peníze pro natáčení, které bylo potřeba pro tenhle film řádově víc, než bývá běžný. A to se mi částečně podařilo naštěstí a Václav díky tomu mohl začít připravovat skutečně natáčení. A Václav měl domluveno, že ten film, respektive jeho natáčení, bude fotografovat takovým netypickým způsobem můj přítel a kolega Tomky Němec z naší agentury 400 ASA. Máme takovou sedmičlennou agenturu, všechno jsou to strašně slavní lidi, já jsem za to moc rád, že mezi něma můžu být. A Tomky mu se cosi přihodilo a musel to odříct. A já jsem Václavovi říkal, že si myslím, že to má fotografovat Karel Cudlín, který je opravdu světový talent a rád u filmu fotí.
A Václav mě překvapil, protože říkal, ne, to musíš fotit ty. Myslím, že do té doby vlastně neměl moc představu o tom, co já fotografuju. Upřímně. Ale nějak se dostal k mým fotografiím z cigánských rodin ze severu Čech a měl pocit, že ta atmosféra, že se blíží jeho představě tomu, jak má vypadat ten černobílej film, že já fotografuju černobíle. A já jsem byl z toho v rozpacích, protože já toho dělám příliš mnoho a abych mohl strávit rok a tři čtvrtě u přípravy filmu a 100 natáčecích dnů, to je pro mě vytržení ze stereotypu běžného denního. Takže jsem o tom trochu pochyboval, ale protože byla jednoduchá domluva na tom, že si vlastně udělám tu věc po svým, tak jako to měl Tomky domluvený, že si vlastně udělá svůj vlastní projekt vedle toho filmu, že se udělá kniha, která bude ten příběh vidět trošku z profilu, tak jsem si říkal, ano, stojí to za to, jsem už velký kluk, musím si to umět dovolit. Tak takhle jsem si dostal k tomu filmu. Hezky řečeno, já teď prozradím divákům, pokud by to někdo nevěděl, že to je vlastně docela jako důvod, proč jsem se na to ptal. Vy nejste člověk, který se může sebrat a jen tak odjet z filmaři. Protože když jsem, jak jsem začal, se řekne slovo postbellum, ale také není žádným tajemstvím, že jste dokázal velmi intenzivní prací vybudovat velmi úspěšnou společnost. A to samozřejmě předpokládá, ne jednu, ale tedy jakýsi komplex firm. A to předpokládá, že člověk je velmi časově angažován. A mě to pak vrtalo hlavou, že jsem si říkal, sakra, jak to ten chlap zvládnul, to přece není možný. No je to ten hlub. Vašek měl neskutečně velký rozmach, co se týče lokací, co se týče času. Ano. Tak mě to teda vrtalo hlavou. No je to hnus, to, co říkáte, ten záběr je především na zodpovědnost. Jo? A já jsem přezodpovědnělý. Můj tatínek mě strašně špatně vychoval v tom smyslu, že musím všechno dělat perfektně. A, já s dovolením zase do toho skočím a prozradím, že váš táta to měl vlastně trošku jakoby profesně v gesci, protože on byl ministr obrany, první porevoluční ministr obrany v Havlově vládě. To znamená, že jste to tak trošku jako dostával už jako z rodičovskou výchovou. V té době já už jsem byl dost dospělý a já jsem to dostával daleko dřív. Jasně, ale že to tak, to tak pak vyplynulo. Ale ten vojenský řád my jsme mývali, ano. Tatínek byl poznamenán zkušeností od svého otčíma, protože vlastně otec zemřel v koncentračním táboře, ale jeho otčím, který ho on přijal za svého otce a přijal taky jeho jméno, byl důstojník československé armády bojující nejdříve v Británii a posléze se nechal padákem vyhodit nad Duklou, protože měl pocit, že je to málo hrdinský boj proti nepříteli v Británii. On sám byl původně sudetský Němec, jmenoval se Fridolin Bayer, můj nevlastní dědeček. Ale jeho maminka se jmenovala Marie Dobrovská a byla to příbuzná v linii Modrého AB. A dědeček se rozhodl, že nebude se ani jmenovat německy, ani že nebude s Němci kamarádit, tak se nechal přejmenovat na Josefa Dobrovského, vysadil se padákem nad Duklou a přišel se svobodovou armádou do Prahy, přičemž po cestě pochopil, co je to svinstvo komunismu, prezentované těmi rejciny a podobnými grázly. A tatínek byl okouzlen jeho hrdinstvím a jeho vojenstvím, jeho mužstvím a mužností. A to myslím, že formovalo i můj budoucí osud tím, jakou jsem měl výchovu. A vlastně to tím pádem to vlastně ovlivnilo. Vraťme se k té odpovědnosti. No, je to tak, já jsem nevybudoval firmu sám, vybudoval jsem ji se společníky, s přáteli a nemohu si dovolit ze svého vnitřního pocitu opouštět společný úkol. Takže máte pravdu, není to legrace, ale my jsme k sobě vzájemně tolerantní, takže my si čas od času takhle dovolíme něco. Navíc mám takový dojem, že se čím dál tím víc flákáme. No, tak hezky jste řekl, že jste si to dovolil, to je pěkný. No. Teď to doháním a je to docela náročný, ano. A ještě k tomu vlastně teď je kulaté výročí. Jo, to je běs, ano, to je běs. O to víc, protože ta jedna z věcí, pro kterou já jsem velmi stálo to se s vámi potkat, bylo mimo jiné, krom toho ptáčete, i to, že jste jedním z velmi zásadních
organizátorů, hybatelů toho projektu Postbellum Paměť národa, což já považuji za v dnešní době, kdy se spousta věcí bagatelizuje, kdy se snaží ta historie kroutit, kdy se někteří politici snaží tvrdit, že okupace nebyla okupace a podobně, což je strašidelný, tak mám pocit, že to je nesmírně důležitá věc, protože by se mohlo stát, že taková ta krásná věta, kdo si nepamatuje vlastní historii, je nucený zopakovat, by se nám klidně mohla stát. To máte pravdu, já ještě jsem oběť nedostatečného vzdělání, takže já sám to potřebuju připomínat. Jo. Já jsem to měl se vzděláním těžký, protože mě se tedy komunisti v tomhle ohledu hodně pomstili. Ale to bylo za tu Duklu. Taky mimo jiné, ale za to umím docela dobře svářet třeba, nebo si poradím s pilou. Jo. Řemeslo umím líp, než kdejaký intelektuál teda. Postbellum. To je taková historie podobná trošku jako s Nabarveným ptáčetem. Jo. Bratři Kroupové, kteří tu myšlenku vymysleli ještě s Adamem Drdou, bezvadní kluci, potřebovali nějak financovat ten projekt. A poprosili mě, jestli bych jim nepomohl najít nějakého blouznivce, který by to zajímalo podporovat. A já jsem už měl za sebou pár takových fundraisingových projektů, takže jsem se pokoušel oslovit přátele, kteří by mohli darovat něco a všichni mě s tím poslali do háje. A asi proto, že měli jiný starosti v tom okamžiku, ne, že by to nějak nešlo úplně o to nechápali. Téma. A já jsem si najednou nějak na konci té cesty uvědomil, že jim neumím říct, že jsem nic nenašel a že vlastně je to možná úkol pro mě. Takže jsem začal s tím, že jsem se stal finančním podporovatelem tehdy velice takového z dnešního pohledu zlomku toho, co dnes Postbellum dělá, respektive celá paměť národa. No a a to znamenalo vlastně už jenom se povohlídnout, trošku rozhlídnout kolem sebe a už najednou jsme to dělali dohromady. Mně se líbí, jak vy ty velké věci tak dokážete, já jsem tam vlastně jenom tak... No, ale ono to tak trošku je. Ale ono je trošku taky to, že vy nejenom, že jste to nějakým způsobem začal financovat, ale vy se v tom velmi, velmi osobně angažujete. Ano, to je pravda. A je to pro vás, je to i znát, že to je pro vás velmi osobní téma, což je strašně dobře. Ano, včera mě Mikuláš Kroupa psal SMSku, že já nemám Facebook, takže když mi bude chtít někdo vynadat, tak přes Má Facebook ne, to nedosáhne. Hnete musíte na mě plivat jinak. Tak tomu psali takovou hezkou nějakou sérii vzkazů, že jsme všichni skurvisini, že tedy, abych věděl, že to je určeno i mně, tak to já jsem rád. Protože v Čechách se měří úspěch většinou počtem naštvaných, jo? Rozčilených naštvaných. A to se kolem Postbellum zdá se zvětšuje. Takže, myslíte si, že jim to vadí, že se vytahují ty staré věci? Trolové najednou zanalyzovali, že to je vlastně docela síla. Mm-hmm. A že to něco předvádí. My máme v regionech, v krajských městech kolegia paměti národa, kde místní lidi si organizují klub, který my ideově vedeme, ale oni si ho vedou sami a financují si ho sami. Je to vlastně zázrak, nahrávají pamětníky, funguje to báječně a my si tak sdílíme program a děláme semináře, všelijaký debaty. Hlavně se to uchovává, už to prostě nezmizí. Děláme ohromné věci, pro mě ohromné věci pro školy, třeba Příběhy našich sousedů jsou fantastický projekt, kde děti hledají pamětníky, který sami zpovídají, nahrávají, zaznamenávají jejich příběh a ty soudobí dějiny se stávají součástí jejich vlastních životů. Ohromná věc, kdy najednou odložíte učebnici. A je tam živý člověk. Je tam živý člověk, který má nějaké emoce. Děti ty emoce vnímají velice silně. Prožívají ten osud. Krásná věc. Takže funguje to. Má to kredit. A oni se toho bojí. To jistě. No a to já si myslím, že vlastně důkazem toho jsou ty nadávky. A teď žijeme v takové době, kdy nadávka může být
vlastně může mít opačný efekt, to znamená, já se cítím povýšen. A děláte dobře. Asi víte, proč ten Facebook nepoužíváte. Jaké jsou vůbec vaše vztahy k sociálním sítím obecně? No, to je hrozně, já to považuji za čirý zlo. Úplně? Naprosto čirý zlo. Já na tom nenacházím nic pozitivního, protože všechno, co by se na tom pozitivního dalo najít, je bohatě vykoupeno svinstvem, který to působí v duších lidí. A nepřistupuju na takový ty argumenty, jako však je to podobný knih tisku, nebo podobný zjednodušení věcí. Knih tisk byl jistou revolucí a zlomem v právu na informaci z jedné strany. Tohle není právo na informaci z více stran. Tohle je právo prezentovat úplnou kravinu jako názor. A bohužel ztrácí se smysl pro pravdu tím, že pravda neexistuje, existuje jenom počet lajků. A to je svět, který já považuji za zničující a dopadne to špatně. Myslíte si, že z toho není cesta ven, že lidi mají v sobě nějaký vlastní sebereflex, nějakou brzdu, aby si řekli tak opravdu, protože já to leckdy to vidím, že spousta lidí už říká, mě to prostě nebaví a vyhazuje to a nechává si už jenom třeba komunikaci s lidmi, kteří jsou na druhé straně zeměkoule, s kterými chtějí komunikovat a snaží se to selektovat. Je to doménou jenom těch chytřejších a ti ostatní se v tom jako ňuňají v tom sajrajtu? Nebo? Ono to nakonec naštve všechny, ale přijde nějaký zlopodobnýho druhu jiný, protože tahle ta platforma, která jako umožňuje každou blbost považovat za názor, strašně spoustě lidem vyhovuje, protože si nemusí připadat jako zatlačení do kouta se svojí menšinovou vizí toho, jak vypadá společnost a vypadá svět a tak dále. Hraje v tom roli podle vás i to, že ti lidi jakoby mají pocit, že mohou říkat něco, co by si třeba nedovolili, jako chlap chlapovi to napálit z očí do očí a že když tam sedí tiše někde v koutečku a čtí tam oheň a síru na někoho, na koho by si normálně netroufl, že tam má ten pocit toho chacharství? Ta anonymita je podle mého soudu podobná tomu, když se dříve, když nebyl internet, psali anonymní dopisy. Ale psaní anonymního dopisu vyžadovalo nějakou větší míru angažmá. Člověk si musel sednout, napsat, nalepit známku a odnést do poštovní schránky. Tak teďko si jenom sednete k telefonu a nevyťukáte někomu s prostou nadávku. Teď jsem poslouchal v rozhlase pořad jedné šikovné novinářky, která si jednoho takového hejtra vyhlídla, který psal sprostý urážky a oslovila ho soukromně, jenom jeho a domluvila se s ním na schůzce a nahrála tu schůzku s jeho vědomím a pak to odvysílala v rozhlase. A ukázalo se, že ten člověk nakonec se jí omluvil a že se choval slušně. A že neřekl jedinou urážku. Já mám stejnou zkušenost. Takže právě, že proto říkám, že ta platforma je zlo. Uh-huh. Lidi jsou takový, jaký jsou. Uh-huh. A nejsou většinově hodný, to si iluze nedělejme. Ale jsou svazovaný jistýma uzancema, společenskýma pravidlama, který nedovolí dělat nepřístojnosti na veřejnosti. Prostě jako se nepouštějí větry u jídla, tak se neříkají sprostý věty z očí do očí jen tak pro nic za nic. To anonymní prostředí to umožňuje a najednou z těch lidí dělá zvířata. Tak tam myslím, že zakopaný pes. Proto říkám, že zlo jsou ty platformy. 30 let od sametové revoluce. Pro nás oba očividně věc velmi osobní. Pro vás ještě o něco víc. Já jsem si to užil nepříjemně, ale ne zdaleka tak jako vy, protože zase trošku poodhalím tomu, kdo neví, jste opravdu si prošel těmi zaměstnáními, kam se posílali všichni nepohodlní režimu, byl jste aktivním členem disentu. Já jsem měl jenom kamarády a dostal jsem se k tomu až ke konci před revolucí. A pak to teda vlastně všechno bouchlo a byli jsme strašně šťastní v tom roce 89. A najednou jsme měli pocit, že se stalo něco, co jsme ani nedoufali možná, že se stane. Jak to vnímáte dnes? Jsem se bál, že se zeptáte. Já vím, že jste říkal, že jste trošku pesimista. Ale se ptá každej. Já vím. Já nevím, jak na to odpovědět. Podívejte, já jsem moc rád, že ten starý svět odešel a že odešel tak, jak odešel. To znamená, že odešel vlastně slušně. Bez krve. Že odešel bez agresivity a bez násilí.
Ale současně si trošku vyčítám, že já osobně jsem byl až příliš smířlivý. Já jsem měl otevřenou náruč a dělal jsem tlustou čáru a vykládal jsem studentům na vysokých školách, jak je třeba zapomenout na rozdíly v přístupu z minulosti, protože teď si všichni všechno odpustíme. Tato naivita byla taková kýčovitá radost z nabité svobody a z toho, že se podařilo něco, o čem jsem nikdy nedoufal, že se podaří. Ono taky na druhou stranu je třeba říct, že v Československu bylo 1 700 000 členů komunistické strany a ti všichni vykonávali nějaké funkce ve státní správě nebo řídili podniky, něco, co vlastně ti ostatní moc neuměli, protože neměli příležitost to umět. A to byl taky důvod, proč do jisté míry neházet přes palubu, respektive spolupracovat, protože jinak by ten stát přestal fungovat. Ta svoboda trvá. Takže já jsem pořád rád, že ji máme. To, že se ukazuje, že ne každý se s ní srovnává a že ne všichni jsou šťastní, že musí vzít svůj vlastní osud do svých vlastních rukou a že teď, co jsem řekl, považuji za kec, protože mají dojem, že oni by vzali do rukou cokoliv, ale nemají příležitost. To je věc... Ale mají to na koho svést? No tak vždycky. Někdy mají i pravdu. Ale svět není spravedlivý. Osud není spravedlivý. Nikdy není spravedlivý. Ta možnost to napravit je dnes větší, než bývala. A například to, včera jsme byli ve Zlíně na takové debatě post bellum a povídali jsme si o tom, jaký je rozdíl mezi tehdy a dnes. A já jsem říkal, že ten rozdíl spatřuju především v tom, že se teď zvedneme a půjdeme domů a že nás před dveřma neseberou a nezavřou nás do celý předběžný zadržení. Tak já mám dojem, že pořád je důvod být moc spokojený a že žijeme v době, a to prosím pěkně, na tom trvám i proti všem, kteří se budou bránit. Žijeme v době, která je největší blahobyt, který kdy jsme v dějinách měli. A každýho máme v nějaké jiné relativní kategorii, ale máme ho. Nikdo neumírá hlady. Buďme za to prosím rádi. Já vím, že vy jste mluvil o tom, že jste pesimistou, ale z těch slov cítím, že to tak úplně není. Myslíte si, že je pravda to tvrzení, že to, co jsme si nabalili na sebe, všichni, ta naše generace, která ještě zažila ten marazmus těch let předchozích, že to odejde až s námi a že ta mladší generace teprve začne tu normální formu demokracie dělat bez těch závaží dob minulých a že to začne fungovat tak, jako to funguje v demokraciích, které neměly těto 40-leté přerušení. Protože tady asi největší marazmus se napáchal na té duši národa. Je ta diskontinuita nějaká kulturní a politická, ano, jako je to velká devastace, která, jak se ukazuje, do dneška není překonaná a máte pravdu, že ty sentiment, třeba ten průzkum náš post bellum, o tom, že 30% lidí si myslí, že za komunistů bylo líp, to je dáno částečně taky jakýmsi sentimentem, kdy člověk vytěsňuje špatné věci. Jasně, byli jsme mladí, hezký. Ano, tak. Pamatujete si radši ty lepší zážitky a ty ostatní ne. Teďko mám dojem v poslední době, že bude všechno trochu jinak. Ten svět se mění příliš prudce. A když jsme si to představovali a mluvili jsme o tom, kolik potřebujeme času k tomu znormalizovat tu společnost, tak jsme přemýšleli o tom, jak dosáhnout toho způsobu života na tom takzvaném západě, jak to bude fungovat. To je pryč. Myslím, že ta krize existenciální té společnosti západu jak evropského západu, tak amerického západu jako kulturního prostoru, ta je tak veliká, že se nejde vrátit. Musí přijít něco, o čem nikdo nevíme co a budeme to společně hledat a to nalezení si myslím, že přijde přes krizi, která bude dramaticky horší, než je nějaká krize ekonomická nebo nějaká krize hodnot, kterou zažíváme teď třeba, když si stýskáme, že nemáme dostatek autorit, který by nám ukazovali cestu
a spousta lidí na debatách se ptá, co teď bude, jak to máme zařídit, aby bylo lépe. Tak říkám, žijte své hezké životy, tak to zařídíme. Budeme rádi, když bude aspoň tak dobře, jak je teď. Ano, ano. Tak se obávám, že ta krize se bude prohlubovat už proto, že ten internet a ty zmíněné platformy předvádí jakousi revoluce neomezené blbosti, která začíná dominovat. A dominuje proto, že starý svět skončil tím, že nelze vést diskuzi. Starý svět byl založen na diskuzi a diskuze je možná, pokud máte argumenty. Argument není svévolná myšlenka, to není pocit. Argument je založený na vědění a někdo může vědět více a někdo může vědět méně, ale vyhrává ten, který je kvalitnější, pokud se nejedná o demagogii. To znamená, že svou jasnou roli hraje pravda. My se ocitáme ve světě, který je po době pravdy. Je to postfaktická doba. A v té existuje síla pocitu, která dominuje nad argumentem. Rušíme si diskuzi. A v diskuzi společenské autority neumí žít. Oni nemají nic než argument. Je to jako v době, kdyby Václav Havel vždycky zdůrazňoval sílu slova. Jako kdyby slovo přestalo mít význam. Tak teď mají význam emoce. Tak až se emoce vyřádí, tak zase přijde na řadu argument a pravda. Tak nebude to jednoduchá cesta. Někdy je kataklizmatická. Někdy stačí třeba jenom trošku přihřát pod zadnicí, abychom si uvědomili, že to pálí. Uvidíme. To bylo velmi zajímavé, to, co jste řekl. A myslím si, že spousta lidí možná bude i o věcech, které vnímala, automaticky přemýšlet aspoň trošku jinak. Možná aspoň pár, budiš to vítězstvím. Já se malinko obloukem vrátím k filmu Nabarvené ptáče, ke knížce, kterou tady mám. Jaký byl váš první pocit, když jela ta závěrečná písnička, ve které Jitka Čvančarová nádherně zpívá hebrejský písničku, přestože, jak mě Vašek prozradil, Jitka neumí ani slovo hebrejské, a nádherně to zpívá. A zažil jste ty... Máte pravdu, no. Protože jste na tom place byl, já taky. Její dikce v hebrejštině je přijatelná i pro ty, kteří hebrejsky umí, ano. Je to odposlouchaný, ona je prostě dokazuje, že je skvělá herečka. Je muzikální, slyší to. A ano, můj tatínek říká, že sluch pro jazyk je něco jiného než hudební sluch a on je lingvista, který mu to věřím. Ale ona má obojí tedy, jak hudební sluch, tak ten lingvistický sluch. Jitka je zázrak. Ta písnička je něco, co mě rozechvělo. Já jsem u toho natáčení byl každou minutu. Takže když jsem ten film poprvé viděl v hotovém tvaru, tak jsem byl fascinován dvěma věcmi. Za prvé, že to drží pohromadě a že jsem, přestože znám detailně každý obraz ze všech stran, že všechny předměty na stole jsem si takhle posouval a abych se k ním dostal s objektivem a tak dále. Takže jsem se vteřinu nenudil. A druhá věc, která mě dostala, byla ta písnička na konci. Ono je to taky rafinovaný tím, že ve filmu není jediný tón hudby, výjima harmoniky a něco, co hraje ten ruchový zvuk. Ale tak. Takže ano, velmi silný zážitek. A mě to oslovilo, jo, ano. Pak ten závěr, prostě Vašek to přesně takhle to tam poslal a člověk zůstal a nevěděl, co. A pravdou je, že na rozdíl od běžné praxe v českých kinech to kino sedělo a ti lidi koukali a poslouchali a dělali ty titulky do závěru. Na ten film může mít člověk spoustu názorů a může z toho mít spoustu pocitů. Slyšel jsem od adorativních pochval až po kritiku, která byla zžíravá, ale jedna věc platí. I kdybyste si myslel, že ten film není dobrý, tak se na něj dobře kouká. To... Ten dlouho vymýšlel, teda bacha, to důmoudro.
Já musím říct, za mě je ten film úžasný, my jsme si o něm a pořád si ještě o něm doma vyprávíme. Já teď se vrátím ještě k té knize, dovolím si trošku malou reklamu, teď takhle na kameru ukážu velký detail. Vy jste autorem ano. velkého množství fotografií, jste autorem téhle nádherné knížky, kterou mě dala paní Helena Plachtová, když jsme včera ano. ještě byli chystat tu výstavu. Já v rámci toho, tohle teda pro mě absolutně mimořádná fotka, tu tam máme. Ano. Pokud někdo ten film jako si užil tak jako já, tak si myslím, že když si tu knížku pak otevře, tak se mu to naprosto vrátí. Jo. Takže za mě je teda úžasný kompliment a pochvala. Děkuju. A chci říct vlastně, že my se odsud teď za chvíli odebereme do Českokrumlovské synagogy, kde budeme chystat nebo otevřeme vernisáži výstavu vašich fotografií, které jste ano. přivezl, které jste půjčil do Českého Krumlova. Já z toho mám obrovskou radost a všechny chci samozřejmě tím pádem pozvat, protože to bude až do prosince možno vidět ty fotografie. A bude tam možno ta knížka taky si koupit, jestli to správně říkám. To se mě neptejte, takový věci já nedělám. Já nevím. Asi jo, myslím si, že jo. A případně je možno tu knížku samozřejmě schánět, protože je v distribuci. Ano, tak ano. Chci tak jako trošku navnadit naše diváky, že pokud na tom někdo byl, měl z toho velký zážitek, tak je to třeba úžasný dárek Vánocům, protože je to opravdu návrat do toho filmu. Ano. Ta agentura, která sdružuje těch 7 fotografů, kterých já jsem součástí, se jmenuje 400 ASA. A tam má 400asa.org adresu. Tam je možný vidět práci všech těch členů, která stojí za pozornost. Tam je více knih k vidění. Myslím, že kdyby někoho zajímala dokumentární fotografie, že by se fotografové, kteří fotí fotografický dokument, nikoliv reportáž nebo nějakou komponovanou fotografii, ani krajinu neumíme, ale dokumentární fotografii snad umíme docela dobře. Měli jsme velkou výstavu v Národní galerii 6 měsíců, mělo to přes 40 000 návštěvníků, což nás velmi potěšilo na to, že takových 7 srandistů, tak to je docela velký výsledek. Ta výstava v Krumlově je vlastně přenesená ze Špálovy galerie v Praze. Při příležitosti premiéry filmu Nabarvené ptáče jsme tam udělali výstavu těch fotografií a já jenom chci říct, že ty fotografie nejsou o filmování a nejsou to obrázky z filmu. Jsou to obrázky tak z boku toho filmu. Je Já v tom mám tu náladu teda. Nálada doufám, že tam je. Já jsem ty fotografie... byla to pro mě těžká práce. Trošku jsem se bál, abych to uměl uchopit správně. To já se vždycky bojím, jo, když něco dělám, že abych to uměl chopit správně. Ale dobře, ten film se točil na analogový film, na filmový materiál, na filmový pás, který se musel vyvolat. No tak já jsem si musel vzít filmový foťák a vzít si ten film z té kamery a fotit to na ten film, protože jsem potřeboval tu stylizaci, aby ten film, když vyvoláte, tak má určitou stylizaci. A takže tam není žádný digitál. Je, ale ta filmová fotografie je etalonem pro to, jak zpracovat tu digitální fotografii tak, aby vypadala správně. Aby se digitální fotografie je nepříjemná v tom, že je příliš konkrétní, příliš detailní, příliš ostrá. To je geniální pro reklamu, ale atmosféru do toho dostanete jenom kýčovitou. Potřebuje to trošku pokazit. A ten film se mi zdál jako nejlepší cesta. No tak je tam, v knize je spousta filmových fotografií. Já se moc těším na to, až si budu mít čas, protože já je mám od včerejška. Až si budu mít čas k ní v klidu sednout, dám si sklenku dobrého červeného a budu si v tom takhle listovat. A dělat si dobrou náladu. Myslím, že můžeme společně Václavům, jak Marhoulovi, tak kameramanovi Václavu Smutnému popřát řadu dalších cen. On je Vladimír. Václavovi Vladimírovi, ano, děkuju. Popřát řadu dalších cen, protože teď čerstvě Vladimír dostal cenu v Chicagu za kameru. Ano, ano. Budeme si držet palce, aby ten Oscar třeba dopadl, bylo by to krásný.
Já vám chci moc poděkovat za to, že jste si udělal čas, že jste sem přijel. Pro mě je to skutečně v předvečer výročí 30 let od Sametu, je to úžasný zážitek, protože i v rodině máme jednoho nadšeného člověka, který dělal to natáčení s těmi pamětníky, jedna z našich holek. A myslím si, že kdybyste neudělal nic jiného než tohle, tak je to strašně moc, protože díky tomu nám ta paměť a ta historie nezanikne. Děkuju vám za návštěvu. Já děkuju vám, mějte se hezky. Nashledanou. Nashledanou. Film Nabarvené ptáče má v Českém Krumlově další dozvuky. V synagoze byla zahájena výstava fotografií Jana Dobrovského, který v průběhu natáčení filmu pořizoval umělecké fotografie v unikátních lokacích a scenériích. Spolupořadatelem výstavy je i Jihočeská filmová kancelář a Českokrumlovská televize. Pojďte se tedy s námi podívat na vernisáž. Fanoušci to zachránili, jo? Vytáhli to ze sběru a už to bylo vyrámované všechno, takže my jsme museli znova to zarámovat z nostalgií. Tak tekli nám potom slzy, ono to na tom vidět, jak je to. Původně jsme se s Helenou domlouvali, že to uděláme tady, protože, já nevím, jestli polovina, ale část těch fotografií vznikla tady blízko v Boleticích a vůbec na Krumlovsku, taky blbý slovo se používá teď Krumlovsko, Těšnovsko. Nebo ve okolí Krumlova prostě. Ano. A Lipna. Ano. A Boletice. Já jsem si to tady strašně zamiloval. Ano. Teda zaprvé, protože tady mám Helenu. My jsme příbuzný, ale ne pokrevně. Jako ne, my jsme mohli spolu i něco mít v případě. Ale nestalo se to tak, to je dobrý, no tak taky život. Tak Helena je takový dar, takový živel a já jsem to tady chtěl otvírat, ale pak se tady stalo, že to byl Karel Cudlín. Ano. A protože Karel Cudlín je daleko lepší fotograf než já. To ne. No jo, je. To je můj velký učitel. Tak já jsem vlastně tak pokorně to udělal v té blbý Špálové galerii, která je takový jako kukloch v Praze. No. A jsem moc rád, že je to tady a že to tady bude chvíli viset a že se na to budou moc lidi dívat, protože já, když jsem ty fotografie dělal, tak já jsem si jako dělal jako, tak jsem měl představu, že z toho bude jasný, jak to vidím jinak. Peťo, pojď sem, prosím tě. Peťa, já vám to musím říct, protože to je strašně důležitá věc. Ten obrázek, který tady vidíte, ono je z toho patrný, že to je trochu napínavý, až ten člověk na ničem nestojí, takže pravděpodobně visí. A visí za krk, protože se oběsil z neštěstí svého vlastního života. A Peťa, který ten příběh neznal, když hrál tu svoji roli, tak nějak vycítil, co to je za situaci, když se ten jeho zachránce pro tu životní etapu oběsí.
a měl strach sám o sebe i o něj. A jako herec neměl moc instrukcí. Viděl, co se děje, co se chystá. A chápal, že ten lech potřebuje pomoc. Takže ho obejmul a začal ho zvedat. Ale on byl strašně těžký. Jak to v člověku funguje, taková přirozenost? Když ho neunes, tak se rozeběh a skočil na něj, aby to bylo kratší. Dobrý jste. Měl špatné gumy, ale vy můžete naštěstí vyrazit do Litvínovic. Pro vaši bezpečnou jízdu tu najdete přes 1000 kvalitních pneumatik a 100 sad ocelových disků. A co styl? Vyberete si z více než 200 sad a lukou. Najdete nás u výpadovky na Český Krumlov kousek od letiště. Pneuservis je vybaven špičkou technologií, včetně diagnostiky senzorů. Přezouvejte u nás. Pneu Alubazar Litvínovice. Podržíme vás na silnici. Taky tě pomalý internet dokáže akorát tak uspat? Máme řešení. A Agnet. To je neomezený internet již od 150 korun. Je rychlý a stabilní. Navíc bez závazku. A Agnet, to je i internetová televize včetně HBO. A Agnet. Neboj se změnit svůj přístup k internetu. V Českokrumlovském regionálním muzeu začala výstava obrázků naivních malířů manželů Šítalových z Velešína. Po desítkách let opustilo jejich dílo depozitář muzea a expozice byla oživena i několika unikáty ze sbírek z velešinského Kanturkovce. Takto poeticky zahájil besednický heligonkář a člen slavných vorařů Karel Císař vernisáž výstavy naivních obrázků manželů Šítalových. Hosty přivítal ředitel regionálního muzea Český Krumlov Filip Lísek. A slova se pak ujali kurátor výstavy, historik Ivan Slavík a předseda spolku přátel města Velešina Jaroslav Bartizel.
Českokrumlovská výstava přímo malované poezie manželů Šitelových, dvou čistých duší, jejichž tvorba spadá do období reálného socialismu, je částečně sestavena ze sbírek muzea a částečně z pozůstalosti, která byla zachráněna před zničením přímo ve Velešině. A dnes je jednou z expozic tamního domu zvaného Kanturkovec. Výstavu můžete navštívit až do 5. ledna příštího roku. Otevírací doba regionálního muzea v Českém Krumlově je každý den mimo pondělí od 9 do 17 hodin. Už v příštím magazínu ale uvidíte dokumentární film Českokrumlovské televize o výjimečném životním příběhu manželů Šitelových. Pokusíme se v něm porozumět jejich světu prostřednictvím pamětníků, kteří jim byli nablízku.